Kolega mě tady krásně uvedl a řekl v podstatě všechno podstatné. Já bych tomu ještě dodal, že kromě toho, že jsem spoluzakladatelem a momentálně šéfem v Tubic, tak ještě máme takovou druhou hobby společnost, která se jmenuje Yomio, a ta zase vyrábí aplikace pro malé děti, které si tady za chvilku ukážeme. A jenom se chci ještě vyjádřit k tomu Twitteru. To je samozřejmě blbost, já už jsem netweetnul asi tak rok, možná i dva. Už mě to trošičku přešlo. Já se jenom omlouvám, toto je fakt jako hodně zvláštní sál, já nevím, jestli se mám dívat doprava nebo doleva. Snažil jsem se vás počítat, kde je vás víc, ale asi budu takhle si kroutit hlavu a až mě upadne, tak se budu dívat takhle rovně jenom. Tak, já myslím, že bychom mohli začít tím, co vlastně děláme. A k tomuto účelu se hnedka pokusím rozbít techniku a přepojit výstupy. Tak. Schválně, jestli se to podaří. Jo. Tak, děláme mobilní aplikaci, která se jmenuje Tripomatic, což je plánovač výletů a dovolených. A ta aplikace vypadá nějak takhle, já to mám tady puštěný na iPadu, ale to vám asi nevadí. A můžete si s náma vytvořit nějaký výlet a my vám v podstatě nějakým způsobem umožníme vytvořit si k němu itinerář. A samozřejmě máme všechny památky a všechny zajímavá místa, které byste chtěli navštívit. Tady mám zrovna Řím. Můžete si najít tu svou, můžete si přidat něco vlastního. A samozřejmě nedílná součást takovéhle aplikace je mapa, kde vás dokážeme lokalizovat, říct vám, kam máte jít, kde co je v tom městě a co máte případně přidané do tripu a kam máte jít dál. Ta mapa funguje i offline, což je taková naše jedna z hlavních výhod. To je jedna aplikace, kterou děláme. Dále tady jsou ty A-letenky, nebo tady mám anglickou verzi Vicherline, což je něco podobného. Kdybyste chtěli si zaletět na Silvestra, třeba do Londýna, kdyby to někoho napadlo, nevím proč. Zrovna do Londýna, ale proč ne? Tak my zase se snažíme nějakým takovým zajímavým způsobem porovnat letenky. A já jsem tady připojený přes mobil, takže ono to bude asi chvilku trvat. A doufám, že se to teda podaří, jo. Tak se vám pokusíme najít nějaké letenky. Já to tady hledám jenom z Brna, takže tady asi nic jiného než Ryanair nebude. To jsem asi nevybral úplně dobrý příklad, no ale uděláte si obrázek. No a poslední taková sada aplikací, kterou děláme, tak to jsou aplikace, které jsou určeny úplně pro ty nejmenší děti. A tady vám ukážu úplně tu nejnovější, co teďka děláme. A ta aplikace, to je taková jednoduchá hra, v podstatě nic neumí, ale ono je to schválně, protože cílíme na úplně nejmenší děti, v podstatě batolata ve věku 1 až 3 roku. A ta aplikace se vyznačuje především tím, že ty batolata ji dokážou ovládat, takže ono to nedělá v podstatě nic jiného, než že tady ten pán udělá nějaký hou-hou, kdyby tady byl zvuk a jsou tady nějaký dárečky pro děti a tady takovýhle blbosti. Takže až přijdete a na Štědrý den po nějaké pařbě domů, tak při tak 2-3 promile, tak už to začíná být zajímavý pro dospělý takováhle hra. Tak. A teď se tady přepojíme zase zpátky. No, proč vlastně mobilní aplikace? A to bych možná začal dotazem do publika. Já se vždycky budu ptát prvně nalevo a potom napravo. Tak nalevo. A kdo máte smartphone? To už je tak skoro polovina. Dobře, napravo. A kdo máte Android? To je ta polovina, jasně. Má tady někdo něco jiného než Android? Jeden, dva. Hezky. Takže zhruba asi tušíte, o čem je řeč. Je tady někdo, kdo by snad nějaký mobilní aplikace zkoušel vyvíjet? Na obou stranách. 2, 3, 4, 5. Super. To jsem ani nečekal. Je tady někdo, kdo nějaké aplikace úspěšně prodává už?
to, že ho to tak jako dobře, že vám to aspoň vydělá na pivo. Na jedno, dobře. Tak, no, proč mobilní aplikace? Já jsem dlouho přemýšlel, jak to pojmout, a pak jsem našel tady tenhle krásný graf. A ten to říká úplně jasně. Doufám, že tam něco vidíte. Pokud ne, tak se zaměřte na tu pravou horní část. Já mi tady přiblížím. A na té pravé horní část, to úplně nahoře, tak to je PC. A tam vidíte, že během asi nějakých 3 let, a ten graf je pouze do roku 2011, pozor, jo. Tak během asi nějakých 3 let nastartovali smartfony takovým tempem, že během 3 let dokázali v podstatě překonat počet prodaných PCček. Vidíte tam Android, iPhone a iPad, samozřejmě začalo to iPhonem, Android ale nabral obrovský tempo a dneska už má skoro 80% podíl. Dnes se odhaduje, že nějaký smartphone už má 17% populace světové. Do toho se zahrnují i země, které jsou notoricky chudé, a zahrnují si do toho i malé děti a staří důchodci, kteří zase nejsou úplně cílovka. Je to strašně moc, je to přes miliardu lidí. Co je ještě důležitější, tak v těch velkých trzích, nebo v těch vyvinutých trzích, jako například v Americe, má smartphone už 56% obyvatel, a to je zase údaj někdy z poloviny letošního roku. Myslím si, že letošní Vánoce s tím ještě pořádně zamávají a za nějaký 2-3 roky už v podstatě nebude existovat nic jiného než smartphone, asi žádná alternativa už nebude. A smartfony lidé používají. Používají je často. 80% z času na telefonu už tráví v aplikacích. To znamená, že telefon přestal se používat jako prostředek na volání a psaní SMSek, ale stal se z něho nějaký médium, u kterého se bavíme nebo případně komunikujeme na nějakých sociálních sítích a tak dál. Nejvíc procent z toho jsou hry, to je asi třetina, a potom je to samozřejmě Facebook a zábava jako třeba YouTube. Velikost trhu se pro letošní rok odhaduje na 25 miliard dolarů. A to číslo je hodně špatně představitelné, ale je to opravdu hodně. A navíc ten trh se vytvořil během asi 5 let pouze. A odhad je, že do roku 2017 má tady tohle číslo vyrůst na nějakých 60 až 90 miliard. Z polovinu z toho budou pravděpodobně tvořit tablety. A to jsou odhady společnosti jako Gartner a já nevím, Wall Street Journal nebo takový nějaký, ale nikdo v podstatě neví. Ono to taky nemusí být 60 až 90, ale může to být klidně 200. Nikdo nedokázal odhadnout, jakým způsobem, jak rychlý bude růst v současných letech, takže nikdo nedokáže odhadnout, jak to bude za 5 let. Jenom pro představu, kolik je to 25 miliard dolarů. Já jsem si našel, protože jsme tady na Filozofické fakultě, tak jsem si našel, jak velký je trh s e-booky, které jsou podstatně starší. A podle údajů, které já jsem našel, tak za loňský rok se odhadovalo, že to bylo 1,5 miliardy dolarů. Letošní rok mobilní aplikace 25 miliard dolarů. Takže to je asi ten důvod, proč bychom se mobilníma aplikacemi měli zabývat. A navíc důležité říct, že v dnešní době mobilní aplikace a knihy nebo magazíny dost často splývají a hodně publisherů nebo vydavatelů magazínu má svoje vlastní aplikace a naopak do magazínu se, zejména na iPadu, dostává nějaký dynamický obsah, je tam video, jsou tam další různé multimediální prvky, takže ono se to trošičku začíná i slívat dohromady. Co je to mobilní aplikace? Asi vás tady nebudu trápit nějakou definicí. A toto je, co říká Wikipedia. A důležité na tom jedna věc, a to sice, že mezi mobilní aplikace aktuálně zahrnujeme i tablety. Já s tím osobně úplně nesouhlasím, ale většina zdrojů to tak uvádí a většina nástrojů, která pracuje s mobilníma aplikacemi, považuje tablety také za,
také za mobilní zařízení. Pod mobilní aplikací si asi představíte něco takového, to znamená nějaká sada ikonek v telefonu, na který můžete ťuknout nebo tapnout a něco se stane. A uvnitř, no navenek se zdá, že došlo jenom k nějakému takovému jednoduchému nebo k jednoduché změně interface od klasických PC aplikací nebo od webu. Ale není to pravda. Došlo k zásadním změnám v architektuře a vůbec v samotném konceptu, jak ty aplikace fungují. A dalo by se to zhrnout asi tady těmito 5 body. To znamená, mobilní aplikace dnes už je v podstatě jenom dotyková. Existují zařízení, například i nová zařízení, jako například BlackBerry, které mají stále hardwareovou klávesnici, ale jsou v takové minoritě, že dnes už mobilní aplikace má většinou pouze dotykové ovládání. Mobilní aplikace bývá velmi často jednoúčelová, to znamená pryč už s nějakými šílenými softwary, které umí 1000 věcí. Na mobilu máme několik desítek aplikací, které dělají jednu věc, ale snaží se ji dělat opravdu pořádně. Mobilní aplikace je kompaktní. Když ji někam nainstalujete, tak technologie už trošičku pokročila a většinou jste schopni i na Androidu občas ji úplně celou odinstalovat, aby po ní nic nezůstalo a nějakým způsobem vám nespomalovala mobilní telefon. Stejně tak je to z bezpečnosti, zejména na iOSu a na jiných platformách než na Androidu, tak ty aplikace už nejsou zdrojem nějakého malwareu a podobně. No a v neposlední řadě aplikace je koupená. Samozřejmě stále se aplikace pirátí, ale drtivá většina aplikací, která je dneska na chytrých telefonech, tak už je koupená a pochází většinou z nějakého centrálního místa, kde vývojáři ty aplikace zveřejňují, vy tam přijdete, tu aplikaci si koupíte. Nebo si ji stáhnete zadarmo a potom ta aplikace a se snaží z vás ty peníze vytáhnout nějakým jiným způsobem, o čemž si popovídáme za chvilku. A pokud se bavíme o mobilních aplikacích, tak nemůžu vynechat platformy, které jsou zdrojem vášní a flame wars, maybe, možná. A jak už jsem říkal, nějakých 75 až 80% dnes má tržní podíl Android. A je na něm zhruba miliarda aplikací a je to otevřený systém. V podstatě naučíte se dělat mobilní aplikace, mobilní aplikaci zveřejníte na Google Play, můžete tam dát úplně cokoliv, když to bude proti pravidlům, tak když se to začne hodně stahovat, tak se vás Google začne zajímat a možná vám to aplikaci nějakým způsobem zruší, ale v podstatě kdokoliv může přijít, udělat cokoliv a dát to na Google Play. A druhá nejpoužívanější platforma je iOS, nebo tady iPhone. A má také zhruba miliardu aplikací, tržní podíl celosvětově je někde kolem 17%. Co je ale důležité a proč se tady budeme o iOSu hodně bavit, je to, že co se týká příjmu anebo výdělku, tak se odhaduje, že stále jde o 2/3 až 3/4 celého trhu mobilních aplikací. To znamená, že srovnejte to, jo, Android má tržní podíl nějakých 70-80%, ale pouze čtvrtinu až třetinu příjmu. A je to samozřejmě dané tím, že iOS, respektive Apple, se svými zařízeními chytil hlavně v takových těch lepších trzích, například v USA nebo ve Velké Británii, kde má hodně velký podíl a navíc je to pořád ještě docela, nebo je to v dnešní době už hodně drahý telefon ve srovnání s ostatními smartfony a tudíž se ho kupují lidé, kteří se nebojí utrácet. Pokud chcete něco vydělat na mobilních aplikacích, tak iOS je asi dobrá volba v téhle chvíli. Další mobilní platformy, které bych asi neměl zapomenout, tak je Windows Phone. Tržní podíl loni byl někde kolem 3%, letos se to číslo nějak nedá pořádně zjistit, ale určitě je to stále pod 5%. A potom máme nějaké další platformy, zde mám BlackBerry, které teď se snaží nějakým způsobem samo zachránit. Tržní podíl je zase někde 1 až 2%, rozšířený zejména v USA nebo v Indonésii třeba překvapivě. A
Ale máme mraky dalších platform. A například platforma BADA, což je takový low-endový Samsung. A v Evropě se skoro vůbec neprodává. A Samsung se snaží i o novou platformu, která se jmenuje Tizen, která je založena z velké části na HTML5. A jak to dopadne, nikdo neví. Každopádně, pokud jsou čtyři platformy, které byste si měli zapamatovat, tak je to Android, iOS, Windows Phone a BlackBerry. Tady máme ještě jednou ty tržní podíly. Na začátek se trošičku motivujme. A jaká, když řeknu mobilní aplikace, tak co vás jako první napadne? Schválně, jestli se trefíte. Levá strana. Plácněte něco. Angry Birds. Ano. Angry Birds je asi nejslavnější hra v poslední době. A ta hra se proslavila na mobilních zařízeních. A není to tak, že by to byla nějaká super složitá hra. Asi všichni víte, jak Angry Birds vypadají. Nemá smysl si to tady ukazovat. Ale Angry Birds se stal obrovským hitem a stáhlo si to hned po spuštění na iOSu nějakých 12 milionů lidí. Rovio, což je firma, která Angry Birds vydala, tak začala postupně Angry Birds replikovat na všechny platformy. Vzali to opravdu z gruntu, takže brzy byly Angry Birds i na Androidu a nezůstali jenom u něho, ale dokonce začali Angry Birds fungovat i na webu a na úplně různých obskurních platformách a dokonce i offline. A Angry Birds se tady podařila úplně úžasná věc. Oni samozřejmě na té aplikaci hrozně vydělali, ale především se jim podařilo dostat mezi lidi tady tyhle postavičky. A dnes, když přijete do nějakého hračkářství, tak není možné, abyste na ně nenarazili. Takže dnes Rovio je obrovské franchiseové impérium, které má podstatnou část příjmu právě z různého merchandise. Ať jsou to nějaké plyšáci, nebo už se prodávají gumoví medvíci ve tvaru prasátek z Angry Birds. A taková úplná novinka je, že Angry Birds dokonce chystají celovečerní film, který má být prý v roce 2016. To jsem se dočetl na Wikipedii, nevím, jestli to je pravda, nevím, jestli to chci vidět. A druhá taková slavná aplikace, kterou možná používáte a kterou nedávno koupil Facebook. Zkusím pravou stranu. Instagram, jasně. Já sám Instagram nepoužívám, ale je to fenomén úspěchu na mobilních aplikacích. Instagram měl v roce 2012, což bylo asi rok a půl od toho, kdy poprvé se objevil na mobilním zařízení, tak měl 100 milionů uživatelů. A Facebook tu firmu, která byla rok a půl stará, tak koupil za miliardu dolarů. No a aby jsme neměli jenom samé pozitivní příklady, tak jestli pak někdo ví, co je tady tohle. Ještě jednou? No, Color. Je to aplikace Color, což je taková nechvalně známá aplikace, která byla důsledkem pravděpodobně takového hypu kolem mobilních aplikací. A několik hodně velkých investorů, včetně takových fondů, jako je Sequoia, což je asi úplně největší a nejznámější venture capital fond, tak zainvestovalo do takové malé firmičky 41 milionů dolarů, aby vytvořili aplikaci, což měla být nějaká sociální síť pro sdílení fotek. A těch 41 milionů získali, aniž by ten produkt byl vůbec venku. A udělali kolem toho obrovský hurá, bylo to ve všech médiích. A samozřejmě jednička hnedka ve všech žebříčcích na všech storech. A podařilo se jim získat během pár dnů milion stažení. Jenže problém bylo, že ta aplikace byla taková nedopečená, neotestovaná a v podstatě ji vlastně hlavně nikdo k ničemu nepotřeboval. A takže
takže sice měli milion stažení během několika dní, ale za půl roku od vydání té aplikace už ji používalo jenom nějakých 100 000 uživatelů. Ve storech získala průměrné hodnocení 2 hvězdičky z 5, což už o něčem svědčí. A na konci roku 2012, což bylo nějakých, myslím, že to bylo tak zhruba rok od toho, kdy ta aplikace byla vypuštěná, tak tu investici kompletně celou odepsali. A z toho plyne jedno ponaučení, ani velké peníze vám nepomůžou k úspěchu. Potřebujete mít opravdu něco, co lidé chtějí. Jakým způsobem funguje distribuce na mobilních zařízeních? Jsou to nějaké story. Je to nejznámější App Store, nebo první byl vůbec App Store, který vlastně odstartoval tu vlnu, že mobilní aplikace si nechodíme kupovat do obchodu, tak jak dřív software, kde jsou nějaké krabice, já si koupím krabici a pak nějakým způsobem to nainstaluju. Ale Apple vymyslel, že to bude probíhat online. App Store byl obrovský úspěch hned od začátku a záhy se nechali inspirovat ostatní, takže dneska každá platforma má svůj vlastní store, ať je to Google Play nebo Windows Marketplace a nebo BlackBerry World, ale dokonce na Androidu v podstatě každý výrobce mobilních telefonů nebo každý větší má svůj vlastní store, a například Samsung, takový asi největší. A App Store vypadá asi nějak takhle, pokud jste to nikdo neviděli. Je tady někdo takový, kdo ještě neví, jak vypadá App Store? Jo. Tak to neříkám úplně zbytečně. Jsou tam nějaké základní kategorie, které budou důležité za chvilku. Apple stejně jako Google vybírají aplikace, které se jim samotným nějakým způsobem líbí. Apple na to je tým editorů, který ty aplikace dokonce schvaluje. Každá aplikace v App Store je prošla nějakým schválením a pravděpodobně tam, to nikdo neví, se ty aplikace vypichují na to, aby byly nějakým způsobem promovaný na homepage. A druhým takovým zdrojem, jak tu aplikaci najít, tak jsou nějaké žebříčky. Jak na App Store, tak na Google Play, ty žebříčky fungují hodně podobně. A je to vždycky žebříček placených aplikací, kde vidíte aplikace podle stahovanosti a za nějaké období. A potom je to žebříček aplikací, které jsou zdarma. A pak je to žebříček, který se jmenuje Top Crossing, což znamená, že jsou ty aplikace seřazené podle toho, kolik prodali celkově. Všimněte si, že většina těch aplikací, které tady vidíte, jestli dokonce ne všechny, že to jsou hry. Hry tvoří nějakých 50 až 60% všech aplikací. A říká se, že hry jsou zodpovědné za 80 až 90% všech celého revenue na tady těch storech. Což je hodně důležitý, pokud se budete rozhodovat, jakou aplikaci budete dělat, tak peníze jsou ve hrách. A když tu aplikaci chcete koupit, tak si nějakým způsobem podíváte, jak vypadá, stáhnete si nebo nestáhnete. A jak vypadá Google Play, vypadá to hodně podobně. Google Play navíc ale využívá toho, že to je Google a že má nějaké sociální signály, zejména tedy +1, takže ten feed je trošičku personalizovaný. Když nějaký váš známý nějakou aplikaci doporučí, tak vy se o ní poměrně rychle dozvíte. A je to jedna z mála užitečných věcí na +1. Podobně vypadá v tom detail té aplikace. Podle v podstatě screenshotu se uživatel většinou rozhoduje, jestli ta aplikace stojí za to a jestli řeší ten problém, který on má. Když už tu aplikaci vyvineme a dostaneme ji do nějakého App Store, jakým způsobem na ní můžeme vydělat? Jedna z možností je tu aplikaci prodávat. A to je úplně první možnost, která na App Storech byla. Funguje to jednoduše, v té aplikaci nastavíte nějakou cenu, uživatel přijde,
řekne si ano, 1,79 euro, to je dobrý. A aplikaci si koupí, hotovo. Na Google Play je nějaká možnost tu aplikaci ještě vrátit, na App Store ani to není. A placené aplikace jsou úplně nejsnažší způsob, jakým vůbec dokážete vydělat. A průměrný výnos se uvádí, že je někde kolem 2 dolarů na aplikaci za stažení na App Store, na iPhoneu a 4 dolary na iPadu. Z toho plyne, že na iPadu se dají vydělat větší peníze. Uživatelé jsou ochotní tam platit o něco víc. A co je důležité, tak z té ceny, kterou tady vidíte, tak ten App Store si bere nějakou provizi. A ta provize se pohybuje, nebo ta provize je pevná, 30% u Apple, u Google Play si myslím, že, nebo tam je taky 30%, ale slyšel jsem o tom, že to nemusí být vždycky úplně pravda. Pokud nechceme tu aplikaci, pokud chceme, aby ten uživatel měl možnost si tu aplikaci nějakým způsobem vyzkoušet, tak v poslední době se rozšířila možnost tu aplikaci dávat zdarma. Zde to je příklad na jedné hře, kde v podstatě máte závodní hru, kterou můžete hrát zdarma, můžete si ji stáhnout zdarma, ale po nějakých pár dnech vás asi přestane bavit jezdit tam pořád s nějakým Volkswagen Lupo nebo něčím podobným a zatoužíte po nějakým hezkým autě. A tak já jsem tak zatoužil po Lamborghini Sesto Elemento, což je nejnovější a nejlepší Lamborghini. A říkal jsem si, to by bylo to pravý auto, se kterým bych chtěl tu hru hrát. A jenže se ukázalo, že ono nebude zadarmo, že jo. A abych si mohl tady tohle jedno auto koupit v té aplikaci, tak potřebuju tady to Elite Cash, což znamená nějakých 45 euro. Když to srovnáte s cenou aplikací pro nějaký herní konzole, tak už jsme skoro tam. Aplikace zdarma tvoří momentálně 90% všech stažení aplikací. To znamená, že pokud chcete, aby ta vaše aplikace se dostala mezi lidi, tak prostě musí být zdarma. Lidi si ve velkém množství prostě nekoupí. Ta platba se jmenuje in-app purchase, kdy si vlastně v rámci aplikace můžu připlatit nějaký obsah. Jsou na to poměrně přísná pravidla na Apple a myslím si, že i na Google Play, co ten obsah smí být a co nesmí být. Například to nesmí být žádná fyzická služba. To znamená, že nemůžu třeba slíbit, že za to uživateli pošlu, já nevím, nějaký balík nebo něco podobného. In-app purchases tvoří nějakých 75% veškerých příjmů. To je údaj teďka z března, ale to číslo pořád roste každý rok, takže už je to možná i víc. A pokud zvolíte tady tento model, jste nějaké freemium, že jo? Tak pokud zvolíte tady ten model freemium, tak musíte počítat s tím, že na jedno stažení bude ta aplikace vydělávat podstatně míň. A průměr je pod 1 dolar na stažení, ale ten rozpil je obrovský a my bychom byli moc rádi, kdybychom se tady tomuhle číslu třeba s našimi aplikacemi vůbec přiblížili. Většinou tady tohle čísla dosahují právě ty aplikace, které nabízí toho na prodej hodně. To znamená tady. Jo. Já si prvně koupím jedno auto, to mě za chvilku přestane bavit, koupím si zase další. Ta aplikace je schopná tímhle způsobem ze mě vytřískat opravdu hodně peněz. A to je momentálně považováno za základ úspěchu. Místy to jde opravdu do extrému. A tohle je toho důkazem. In-app purchases se nepoužívají pouze ve hrách. Toto je aplikace Craftsy, což je takový... což je taková aplikace, kde si můžete zaplatit nějaký online kurz něčeho. Zde jsem vybral nějaké háčkování nebo něco takového. Ale abyste měli představu, že i takovéhle aplikace jsou a že to není vůbec levný. A další možností, pokud chcete trošičku freemium,
ale chce takový trošičku inovativnější obchodní model, tak je možné využívat subscription. Subscription je v aplikacích hodně málo rozšířený. Tady mám příklad, to je kuchařka od Jamie Olivera, která je snad asi jediná aplikace, kterou jsem našel na svých zařízeních, která používá tady ten subscription model. A funguje to na té bázi, že vy si tady zaplatíte, já nevím, 2,5 eura na měsíc, nebo kolik to je, to tady nepřečtu. Jo. A tu aplikaci můžete používat, nebo dostanete se vlastně k těm receptům. Jakmile vám to předplatný vyprší, máte po receptech. V rámci toho v té aplikaci jsou nějaké updaty, takže já nevím, jestli každý týden tam jsou nové recepty, nebo něco podobného. Subscription se samozřejmě používá primárně v nějakým contentu. To znamená, že magazíny nebo nějaký videa a podobně. Při této příležitosti nemůžu vynechat jednu službu, která prý dnes měla nastartovat v České republice. A nevím, jestli se to podařilo nebo ne. Jo, podařilo. Tak Spotify je na tom založený. Je to vlastně streamování hudby. Spotify si prý bude účtovat nějakých $5.99 na měsíc. Jaký jsou další modely? Jak ještě dál můžeme vydělat na mobilní aplikaci? Reklamy, jasně. A tady jsem schválně vybral screenshoty z dětských aplikací, protože to asi tak zhruba vyjadřuje, jak reklama na mobilu funguje. A na reklamě v mobilních aplikacích se dá vydělat velmi obtížně. Je to z toho důvodu, že inzerenti nemají mobilní zařízení v lásce. Google nemá v lásce inzerenty, takže jim trošičku zakazuje, aby ty mobilní zařízení mohly jednoduchým způsobem vyčlenit ze svého budžetu. Takže oni tam nějaké reklamy jsou, ale obecně není spokojená ani jedna strana, jak inzerenti, tak vývojáři. Bohužel reklama se na mobilních zařízeních nějak nepodařilo se ještě nikomu vymyslet nějaký rozumný fungující systém pro reklamu na mobilních zařízeních. Pokoušel se o to jak Google, tak Apple. A nevím o ničem, co by nějakým rozumným způsobem fungovalo. Ta reklama je samozřejmě problematická v jedné věci, a to sice, že vy to ovládáte prstem, to zařízení, a na tu reklamu, ta reklama vám zavazí nějakým způsobem a prostě pořád na ní omylem tapete. Což sice by se dalo říct, že vývojáři přidá nějaký centy, ale problém je, že vy na to tapete tak omylem tak často, že ta cena za klik už je tak nízká, že to skoro nestojí za řeč. A inzerent je zase smutný z toho, že lidi mu sice na reklamu jakoby klikají, ale nemá z toho vůbec nic. A v těch hrách je ta situace hodně smutná a rozumní inzerenti v hrách moc inzerovat nechtějí, pokud nepropagují nějakou svou vlastní jinou hru. A reklama je hodně rozšířená zejména na Androidu, protože na Androidu je obecně taková malá vůle uživatelů si něco kupovat. Takže ti vývojáři se snaží to nějakým způsobem monetizovat právě přes reklamu a daří se jim to tak částečně. No. Je to asi lepší jak nic. A tady mám příklad aplikace, která to úplně přehnala. To je zase nějaká dětská aplikace. V podstatě, když ji zapnete, tak jsou tam nějaké asi 3 vrstvy reklam, které to dítě musí vědět, jakým způsobem zrušit. Zrušíte to tady tím křížkem tam vpravo nahoře. Což ale vysvětlujte nějakému 3letému dítěti. Jo. A takže potom takhle vznikají vlastně kliky na mobilní reklamu. Apple se to momentálně snaží řešit a od nějakého, já nevím, listopadu, prosinc, nebo možná už od října. Od října je taková novinka, že Apple udělal kategorii přímo pro děti, kde všechny aplikace, které tam zařadí, tak musí splňovat
nějaké standardy, které jsou definované v takzvaném COPPA, COPPA, což je Child Online Privacy Protection Act, myslím si. A je to americký zákon, který jasně říká prostě co jakým způsobem se mají chránit práva dítěte. A v aplikacích, které jsou zařazeny v téhle kategorii, tak už tady tyhle věci se nedějí, protože to prostě nejde. A na Google Play, pokud vím, tak se kolem toho ještě neděje vůbec nic. A ty aplikace spíš sází na to, že toho rodiče to přestane jednou bavit a udělá to, co bylo tady na tom slajdu předtím, a to sice, že přes nějakou záložku Remove Ads a zaplatí něco málo a ty reklamy prostě zmizí. Napadá vás ještě nějaký způsob, jaký můžeme vydělat na mobilní aplikaci? Pravá strana teď třeba. No, to můžeme, ale otázka je, jak moc to bude legální, no. No, když ty data máte anonymní, tak je zase moc neprodáte. To je trošičku problém. Že jo, to je. Ale jasně, no, to jde taky, ale asi bych to neviděl jako úplně smysluplnou možnost, jak vydělat hodně peněz. Pokud to neděláte teda ve velkým, jako třeba Exacty nebo něco podobného, a ty to nedělají na mobilních aplikacích. A perfektní. Tohle. Jasně, to je přesně, co jsem měl na mysli. A tohle je aplikace zase pro děti, která je zdarma. Ale ta aplikace mě už stála 2500. Protože samozřejmě tady ten Lego set už máme taky doma. Takže aplikace může podporovat nějaký brand nebo nějaký offline produkt. No a občas se ukazuje, že to je mnohem efektivnější, než ji udělat placenou. A tady jsem to nějakým způsobem zhrnul, to znamená, můžeme aplikace prodávat, můžeme aplikace dávat jako freemium, kde používám nějaký in-app purchase. Můžeme mít předplatné na tu aplikaci, můžeme vydělávat na reklamě a můžeme vydělávat nějakým jiným způsobem na nějakém jiném produktu. No tak to bychom věděli, jakým způsobem tu aplikaci zmonetizovat, ale úplně nejzásadnější je, aby ji taky někdo používal. A tomu se obecně říká user acquisition. A to se ukazuje jako největší problém v podstatě všude. Tady mám znova App Store. A proč? Aplikaci si můžu stáhnout pouze na App Store. V případě Androidu je to Google Play anebo nějaký alternativní store, ale Google Play má zase suverénně největší podíl. A uživatelé ty aplikace přímo hledají na App Store. Uživatelé Apple jsou zvyklí, že každý čtvrtek jsou nové featured aplikace. A takoví ti, kteří se nudí třeba večer u televize, tak se tam vždycky podívají a podívají se, co je novýho a co je zajímavého, co by si mohli stáhnout a co by mohli vyzkoušet. A dostat se tady do těch featured je takový svatý grál všech vývojářů. Ovšem podaří se to jenom málo kterým. Nám se to ještě nepodařilo a znám asi jenom dvě české firmy, které se dostaly do featured na App Store. Myslím tím tu hlavní feature, takový ten velký banner. Prostě jedna z těch šesti aplikací nebo kolika, který jsou jako by taková ten hlavní tahák týdne. A pokud se tam ale dostanete, tak máte vyděláno. To je asi jasné. A těch feature jinak je velké množství a jsou tam různé kategorie, jsou tam různé what's new, a jsou tam různé výběry aplikací, třeba nejlepší závodní hry, nebo
nejlepší aplikace pro cestování a tak dál, nejlepší překladatele a tak. Těch výběrů je velká spousta a v podstatě každá aplikace, která za něco stojí, se do nějakého výběru dřív nebo později dostane. Ale na to nemůžeme spolíhat. Na co můžeme spolíhat, jsou trošičku žebříčky. Pokud je, ty žebříčky jsou založený na jednoduchým principu. Pokud je ta aplikace hodně stahovaná, znamená to, že se asi hodně lidem líbí, tak uděláme žebříček, do toho žebříčku dáme ty nejstahovanější aplikace a oni se to budou stahovat ještě víc. To byla asi ta myšlenka, proč jsou v App Store nějaké žebříčky vůbec. A ono to přesně takhle funguje. Takže vy se podíváte na ten žebříček a řeknete si, je, tady je krásná aplikace. A já tady mám zrovna nějaký dětský aplikace teda. Ale tady je krásná aplikace ABCD pro děti, tak to vyzkouším, co to je. V České republice je velmi snadné se do toho žebříčku dostat. V podstatě, když uděláte aplikaci, která není úplně na nic, tak se do toho žebříčku dostanete aspoň na pár dní. My jsme se tam dostali zatím vždycky. Ale taky od toho nemůžete moc nic čekat, protože v Česká republika prostě není velký trh. A rozhodně vás to nespasí. Dostat se do toho žebříčku jinde je mnohem velký oříšek. Konkrétně v Americe se uvádí, že 10. pozice v tom žebříčku free aplikací znamená nějakých 80 tisíc stažení denně. Jenže těch 80 tisíc stažení prvně musíte udělat, abyste se do toho žebříčku dostali vůbec. Jo. Což není vůbec jednoduchý. Vyvinulo se kolem toho spousta takových taktik, které hraničí, se pohybuje také šedé až černé zóně. Ať už je to optimalizace pro App Store nebo je to hlavně takzvaný App Store gaming, kdy my se snažíme nějakým způsobem odhadnout, jak ty žebříčky vlastně fungují, jakým algoritmem se vybírají přesně a snažíme se ty aplikace podporovat tak, aby v těch žebříčcích vylezly co nejvejš. A toto fungovalo tak před nějakýma 2-3 rokama. V poslední době mně přijde, že ty algoritmy se hodně změnily, na Google Play už je to skoro nemožný a na App Store je to velmi obtížný a v Americe to asi ani nebudeme nikdy zkoušet, protože ten risk je tam obrovský. A ten App Store Gaming fungoval na tom principu, že vy jste se snažili celý marketing soustředit do jednoho dne, kde se zaplatila spousta reklamy, zaplatilo se nějaké PR, nebo se prostě udělalo nějaké PR, všechno se načasovalo na jeden den, tak aby co nejvíce lidí si tu aplikaci stáhlo v co nejkratším okamžiku a tím jste se do toho žebříčku dokázali dostat. Ale tady tohle už tak jednoduše nefunguje. Další možnost, jakým si tu aplikaci může uživatel najít, na App Store je doslova vyhledávání. Znamená, zadá nějaká klíčová slova a vědomu aplikace, který si ten App Store nebo Google Play myslí, že jsou ty pravý. A vyhledávání na App Store od Apple funguje hodně mizerně. Apple to prostě neumí. Je tam problém, že se hledá jenom v názvu a v nějakých klíčových slovech, které jsou omezeny, jestli snad ale 100 znaky nebo něčím takovým. Takže najít rozumnou aplikaci, která dělá to, co chcete, nebývá úplně jednoduchý. Ale těch aplikací je tam miliarda, takže ona se vždycky nějaká najde. Na Google Play vyhledávání funguje podstatně líp. Google hledat umí, to víme všichni. O tom pořadí, v jakým se ty aplikace na nějaký klíčový slovo rozhodnou, kdo tady ví, co to je SEO? Jo, dobrý. SEO je optimalizace pro vyhledávače, abyste se umisťovali dobře ve výsledcích. Jo, kdo je nahoře, tak na to se nejvíc kliká. A tak to stejný funguje samozřejmě na App Storech. Google hledá docela podobně jako na obyčejném vyhledávání nebo na normálním Google. To znamená, fungují tam stejný princip, jakým způsobem tu aplikaci jste schopni dostat do popředí. Na Apple to funguje hodně podle stahovanosti.
té aplikace. To znamená, že pokud mají dvě aplikace stejný klíčový slova, tak vždycky je nahoře ta, která se víc stahuje. A je to zase docela problém se prosadit jakoby nový vývojář. Problematicky je, že není k tomu žádná analytika k tomu vyhledávání. Takže zatímco na webu máte nějaké nástroje, bo ještě donedávna teda tam byly dobré nástroje na to, abyste zjistili, jaký klíčový slova vaši uživatelé vlastně používají a na jaký se máte soustředit, tak bohužel v mobilních aplikacích nevíte vůbec nic. Jsou firmy, které se snaží tento problém řešit pro vývojáře a snaží se nějakým způsobem odhadovat, jaká aplikace používá jaká klíčová slova, ale funguje to trošičku jako black box. No. Kromě samotného App Store tu aplikaci můžete podpořit ještě externě. A samozřejmě první, co je, tak pokud někdo přijde na váš web s mobilním zařízením, tak mu tu aplikaci nabídněte. To je asi jasné. Pro iOS to funguje poměrně transparentně, kdy se dá velmi jednoduše zařídit, aby se nabízela ta aplikace uživatelům, kteří tam přijdou s iPhonem nebo s iPadem. Je to propojený s App Storem. Google, pokud vím, nic takového ještě nemá. Na druhou stranu na Google je zase několik dalších výhod a asi ta hlavní je, že uživatelé, kteří se třeba ve vaší službě přihlásí přes Google Plus, tak jim by se mělo nabízet automaticky stažení aplikace, kterou máte s tím webem nějakým způsobem propojenou. Což prý funguje dobře, ale nám se to ještě nepodařilo rozchodit. Takže nevím. Další možnosti propagace. Můžete zkusit nějaké PR. A PR v mobilních aplikacích funguje dobře. Když bych to měl srovnat s webem, tak na webu funguje PR tak na půl. Zejména pokud je to někde offline v televizi nebo v rádiu nebo něco podobného, tak tam to funguje neúplně dobře, protože ten uživatel to mezi tím zapomene, než se dostane k nějakému počítači, aby vyťukal nějakou URL. Nehledě na to, že ta URL bývá dlouhá, prostě to mezi tím někde ztratí. Zatímco v mobilních aplikacích ten uživatel většinou má ten telefon u sebe, nebo když se dívá na televizi, tak si u toho zároveň hraje něco na iPadu, takže ta konverze je tam hodně vysoká a nám se to hodně osvědčilo. S Tripomaticem jsme se dostali, tady je ukázka z BBC, ale úplně největší efekt pro nás mělo nějaký americký pořad v rádiu, kdy jsme prostě získali desítky tisíc stažení z nějaký technický show v rádiu. Vůbec nevíme, co to pořádně bylo. PR si musíte zařídit, PR si musíte odpracovat. Bohužel to není tak, že byste prostě udělali nějakou službu a spolíhali na to, že nějaký novinář ji najde a připadne mu dostatečně důležitá na to, aby o ní napsal. Tak to bohužel nefunguje a v podstatě se vším, co kdy vytvoříme, tak si musíme hodně snažit, aby o nás někdo napsal. Dobrý na tom je, že to je zatím ještě pořád čistý biznis a že za to nikdy jsme nikomu za to nic neplatili, ale na druhou stranu přesvědčit toho novináře, že by o vás měl napsat, tak to je opravdu místama docela velký oříšek. Další možnost. Sociální sítě. Sociální sítě my sami úplně moc používat neumíme, nebo respektive nemáme z toho nějaký super konverze, takže se jim věnujeme tak, jako že odpovídáme, jak tady vidíte. Ale jsou aplikace, které jsou na tom založené. Je na tom důležité, že v těch aplikacích vytváříte nějaký obsah, který jsou ti uživatelé sami ochotní sdílet a chtějí to sami sdílet. Takovým dobrým příkladem, který jsem tady měl, tak je právě Instagram. Něco vyfotíte, aplikujete na to nějaké filtry, nazdílíte to a
ta služba se šíří s tím, jak vy sdílíte fotky. Jak už jsem říkal, je důležité, aby to vycházelo od uživatelů. Takový to, že mám nějakou stránku jako firma na Facebooku a že se budu snažit sbírat uživatele a snažit se jim něco vnutit, tak to už dneska úplně nefunguje. Facebook tady ty posty hodně filtruje a když už je má uživatelům zobrazit, tak si za to chce nechat zaplatit. A není to úplně tak dobré, jak to bývalo. Nicméně máte pořád možnost použít placenou reklamu. Z našich zkušeností a nejenom z našich jako vývojářů, momentálně největší hit je reklama na Facebooku. Už to není Google, který mobilní zařízení doteďka nějak pořádně nepochopil. Ale Facebook je parádní v tom, že ti uživatelé si ten obsah čtou přímo na Facebooku většinou. Dá se tam krásně cílit na to, jaký mají zařízení, jak dokonce i snad tady operační systém a podobné věci. Dá se tam krásně cílit podle demografie těch uživatelů a to dokonce hodně extrémně. To znamená, že například my, když děláme aplikace pro děti, tak samozřejmě pro nás by bylo nejlepší cílit pro lidi, kteří mají nějaké malé dítě, že jo. A my jsme původně si řekli, tak to budou lidi mezi, co já vím, 28 a 35, tak tam se dá čekat, že budou mít nějaké malé dítě. A pak jsme objevili, že ty možnosti cílení jsou úplně extrémní na Facebooku a že se dá cílit vysloveně na to, že někdo má malé dítě ve věku 1 až 3 roky. I když ve Facebooku samozřejmě nikde to nemáte v nějakém nastavení, nebo takže byste si někde uvedli, že máte dítě 1 až 3 roky. Ale tím, že si většina maminek založí jako live event narození dítěte, tak podle toho my dokážeme cílit, že ano, ona má dítě 1 až 3 roky. Jo. A to je jenom příklad, jak Facebook tu mobilní reklamu ovládá tady tímto. To cílení je úplně perfektní, jsou tam vysoké konverze z toho. A další možností, kterou tady nemám na slajdu, tak jsou různé app review sites. Kdo tady vyvíjíte mobilní aplikace, tak už jste se s tím určitě setkali. Je asi 1000 firm, které nabízí zaručené reklamy nebo zaručené reviews, a že vaši aplikaci dostanou mezi miliony uživatelů po celém světě. A zkoušeli jsme z toho pár, vždycky to byl hrozný fail. Nemá to smysl. Tak to zase zhrníme. Když chcete aplikaci propagovat, nejdůležitější, na co se musíte primárně soustředit, je samotný App Store nebo samotný nebo Google Play. Musíte se snažit, aby ta aplikace byla dost dobrá na to, aby se dostala do těch feature výběrů. Do nějakého základního výběru se dostane aplikace, když to aspoň není shit, když to řeknu lidově. A musíte se snažit dostat do nějakých žebříčků. A většinou je to při tom, kdy tu aplikaci tam dáte poprvé, tak tam je takový ten největší nárůst uživatelů, tak se to musíte snažit podpořit, soustředit na to veškerý marketing, aby všechny marketing proběhl v jeden den nebo v krátkém časovém úseku. A pokusit se dostat do žebříčků, pak jsou z toho organické stažení, které nemusíte platit. A musíte se snažit, aby ta aplikace byla vyhledatelná na App Store. Dobře zvolit klíčová slova. A co tady nemám, je, že musíte optimalizovat to, jak ta aplikace na App Store vypadá. Když máte aplikaci, která má škaredé screenshoty, případně nemá vůbec, tak se nedá čekat, že ti uživatelé si budou hnedka stahovat, aby si to vyzkoušeli. To znamená, my jsme dělali takový test, kdy jsme zkoušeli různé podoby screenshotů a ty výsledky nejsou sice úplně srovnatelné, ale rozdíly jsou tam obrovské. A můžete propagovat aplikaci na webu, můžete zkusit nějaké PR nebo nějaké média. A tady doporučuji na rozdíl od webu i offline média. A můžete zkusit sociální sítě a můžete zkusit reklamu.
Tak, koho jsem nalákal, že by se chtěl mobilním aplikacím věnovat? To jsou stále ti, co je vyvíjí pořád, jo. Tak aspoň někdo novej. A není všechno zlato, co se třpytí. Tady mám nějaké statistiky, které mě připadly docela zajímavé. A vítěz bere všechno. A to je to, co jsme si říkali o Angry Birds, Instagram a podobně. Z tě aplikace, které jsou opravdu populární, tak ty si vezmou téměř veškeré revenue, které v mobilních aplikacích je. Tady je dobrá statistika, je to asi nějakých 5 nebo 6 aplikací, je zodpovědných za 10% veškerých příjmů. Ta křivka je strašně strmá potom. A končí to tím, že zhruba 2/3 vývojářů jsou na takzvané hranici chudoby. Což vám to možná připadá, že to není hranice chudoby rozhodně, když něco vydělává $500 měsíčně, ale to je taková linie, kdy se ten vývoj přestává už jako vyplácet docela. Protože ten vývoj je poměrně drahý, vývojáři jsou drazí. A ten fakt, že máte 2/3 šanci, že ta vaše aplikace bude vydělávat méně jak $500 měsíčně, je docela dost problematický. Mluvili jsme tady o platformách. A platformy a jejich roztříštěnost je obrovským problémem při vývoji mobilních aplikací. A tady máte na ukázku 4 hlavní platformy. A teda nejsou úplně nejtypičtější telefony, ale to nevadí. A rozhraní každého toho telefonu vypadá jinak, což je jasný, ale co je horší, ono taky funguje jinak. To znamená, že na BlackBerry jsou nativně třeba menu zleva zprava. Na Windowsech zase všechno běží na těch tilech a swipeuje se přes nějaký paralaxy, se swipeuje prostě velký screen doleva doprava. A na Androidu se zase používají hardwarová tlačítka. I když dneska už jsou na ústupu, tak ještě stále každý Android má tlačítko back, nebo tlačítko menu, nebo ty už dneska ne teda, ale mývají tlačítka menu. A tady tohle vytváří velký problém při portování nebo při návrhu té aplikace tak, aby mohla fungovat na všech platformách. A buď to uděláte tak, že uděláte nějaký kompromis mezi těmi zařízeními, ale pak není spokojený nikdo. Nebo to uděláte tak, že vezmete zvyklosti jedné platformy, to uděláte správně. Většinou se to dneska dělá podle iOSu. A potom na těch ostatních platformách to tak nějak jako spytlíkujete, aby to taky fungovalo. Ale to vás zase třeba na Androidu roztrhají. No a nebo hold se vydáte tou cestou, že budete dělat každou tu aplikaci úplně zvlášť. Každá bude fungovat prostě podle zvyklostí na té jednotlivé platformě. Pokud byste opravdu měli dělat 4 platformy, tak je to extrémně složitý. Možná ještě větší problém, ještě teda k tomu je dobré říct taky, že každý ten operační systém funguje nebo nativním jazykem pro programování. V každém ten operačním systému je něco trošku jiného. Na iOS je to Objective-C a na Androidu třeba Java, což je dost jiný svět. A kód není úplně jednoduše portovatelný mezi tady těmito prostředími. A trošku jednodušší pozici mají hry, kde je několik frameworků, které tu multiplatformnost řeší. A hry z toho důvodu, že hry většinou mají to uživatelské rozhraní úplně jiný. Jo, většinou je tam nějaký tlačítko play, nebo prostě se používá gyroskop třeba k ovládání. A nemusí řešit to, aby ta aplikace zapadla do nativního prostředí. Ale takové ty rozumné aplikace, nebo takové ty produktivní aplikace, tak ta multiplatformnost je hrozný problém.
Co je ještě horší, je tady tohle, což je screenshot z takového grafu, který se snaží charakterizovat platformu Android. A ten je, myslím, rok nebo dva starý, takže tam nejsou úplně ty nejnovější telefony. Ale už před tím rokem bylo registrováno firmou, která tady tohle udělala, nějakých 12 000 modelů Androidu. Každý ten model Androidu je trošičku jiný. Má trošičku jiný rozměry obrazovky, má trošičku jiný výkon, má méně paměti nebo víc paměti, má kompas, nemá kompas, má hardwareovou klávesnici případně, má tlačítko pro menu, nemá tlačítko pro menu. Funguje zkrátka trošičku jinak. A co je ještě horší, tak každý Android nebo spousta těch telefonů má jiný operační systém a speciálně na Androidu je dnes ještě stále spousta zařízení, tuším, že to je nějaký 20%, které jsou na verzi Androidu 2.2 nebo kolik to je. A pro vývojáře je tady tohle obrovský problém, protože oni v podstatě používají technologie, které jsou staré třeba 3 roky, což zrovna v oblasti vývoje mobilních aplikací je docela dost. A tady ta... No, pojďme dál, to ještě řeknu u jiného slajdu. U aplikací je problematická také nízká lojalita. A 26% aplikací bylo použito pouze jedenkrát. To znamená, že uživatel si tu aplikaci stáhl, otevřel a už se k ní nikdy nevrátil. Číslo, které se ještě obtížně počítá nebo hledá v nějakých oficiálních statistikách, je počet uživatelů, který si tu aplikaci stáhne a vůbec ji ani neotevře. Ani jednou. U nás se to číslo pohybuje někde kolem 15%, když srovnáme čísla z různých dat. To znamená, že nějaká zhruba třetina uživatelů, když to vezmeme tak zhruba, tak nějaká třetina těch aplikací nemá šanci na to, aby ti uživatelé se stali lojálními. Našel jsem jednu aplikaci, u které by se to dalo krásně ilustrovat. A vy jste zatím uhodli úplně všechno, co jsem tady měla, tohle je úplně nejtěžší. Tak schválně, která aplikace to může být? Byl to velký hit, tak rok zpátky. Vždycky dva proti sobě něco kreslili na telefonu. Máte někdo tip? Znáte aplikaci Draw Something? Je to aplikace, je to zase hra, kdy dostanete nějaký úkol a musíte něco nakreslit a protihráč musí uhodnout, co jste nakreslili. A tahle hra byl obrovský hit loňský rok. A hned potom, co vyšla, tak během několika týdnů získala 35 milionů aktivních uživatelů. To je úplně něco šíleného. Na webu, a když si potom stáhnete tuhle prezentaci a půjdete tam na ten odkaz, který je vpravo dole, tak najdete spoustu galerií různých neuvěřitelných kreseb, co ty lidi byli schopni v té aplikaci nakreslit. A tady tohle je zrovna taková ta nepovedená, ale vtipná. Ale ti lidé si s tím dali opravdu hroznou práci. Byl to obrovský hit, nikdo nevěřil tomu, že ta aplikace by tak jednou mohla třeba skončit, nebo že by nemusela být tak populární. A 35 milionů aktivních uživatelů během 6 týdnů je šílený číslo. A samozřejmě to přilákalo spoustu velkých firm. Firma, která tady tuhle hru vydala, tak vlastně 6 týdnů po vydání byla koupena společností Zynga, kterou možná znáte taky. To jsou takoví ti, kteří udělali Farmville. A teď je z toho obrovský herní konglomerát. A tu aplikaci koupili za 180 milionů dolarů. Jenže problém bylo, že vás ta hra nebaví prostě pořád, že jo? Takže 35 milionů aktivních uživatelů bylo krásné číslo, ale od té doby už to nevyrostlo.
a spíš to klesalo. Dnes ta aplikace je někde zapomenutá, nebo ne, že by neexistovala, ale je prostě zapomenutá. No a Zynga ji koupila za 180 milionů dolarů, ale už 6 měsíců potom oznámili, že tu investici z poloviny odepisují, protože hold uživatelé si našli zase jiný aplikace. Takže nízká lojalita je docela velký problém. U těch her je to logický, protože vy si stáhnete nějakou hru, dohrajete ji nebo vás baví chvilku a pak zase je spousta jiných her, takže proč byste u ní měli zůstávat? Kolik stojí mobilní aplikace? Toto je číslo, které jsem našel na dobrém zdroji, což je TechCrunch. Ovšem nevěřím mu úplně. Ten rozdíl je tam obrovský, ale počítejte s tím, že náklady na vývoj aplikace jsou rozhodně v tisících dolarech, a to i v České republice. A velké aplikace se uvádí, že takové ty velké úspěšné s dobrou grafikou, hezky udělaný, tak tam se uvádí, že se pohybujeme někde mezi 50 až 150 tisíci dolary na tu jednu aplikaci. To pak srovnejte s tím, že máte dvoutřetinovou šanci na to, že ta aplikace bude vydělávat méně jak 500 dolarů měsíčně. A už to hnedka není tak radostný, jak se to zdálo. To znamená, vítěz bere vše. Když je aplikace dobrá, vyděláte na ní opravdu hodně. Platformy a fragmentace je obrovský problém při vývoji mobilních aplikací. A jsou metody, jakými to řešit, jako například ve hrách, třeba framework Unity, anebo v poslední době se hodně používá HTML5, ale není to vše spása. Nízká lojalita uživatelů, pokud nevytvoříte zrovna nějaký Instagram, kde ti uživatelé mají nějaký důvod se k té aplikaci vracet, tak zejména ve hrách ta lojalita je velmi slabá. A relativně vysoké náklady na tvorbu těch aplikací, což se trošičku pojí s tím, že docela dost málo lidí to umí a díky roztříštěnosti platform jsou ty náklady na vývoj poměrně vysoký. To byl poslední slide z mé přednášky. Mám tady pro vás ještě nějaké zdroje, kdybyste chtěli se víc ponořit do světa mobilních aplikací, tak tohle jsou zdroje, které doporučuji. AppAnie a Distimo jsou firmy, které dělají analytiku pro mobilní aplikace. Dělají velmi dobře tu mobilní analytiku, ale já tady mám hlavně z toho důvodu, že obě dvě dělají co měsíc nebo co dva měsíce poměrně velmi dobrý research vždycky v nějaké oblasti. Když si stáhnete, ty reporty jsou zadarmo, když si je stáhnete a přečtete si je rok zpátky, tak jste experti na mobilní aplikace. TechCrunch je web, kde se dozvíte o všem, co se děje v oblasti nejenom mobilních aplikací, ale pokud to budete sledovat, tak vám neunikne nic důležitého. A MobiThinking tady mám z toho důvodu, že na tom webu se slučují všechny statistiky, které kdekdy vyjdou o mobilních zařízeních, nejenom o mobilních aplikacích, ale i o penetraci telefonu různých výrobců, o tom, jak lidi používají SMSky, jak kolik platí za volání a podobně. Najdete tam spoustu dat, které by se vám mohly hodit. Tímto děkuji a pokud máte nějaké otázky, tak vzhůru na ně. A otázka byla na zdroj na kodéry. Myslíte na web nebo na aplikace? Na apky. No, já myslím, že to neexistuje. A tak asi znáte tady ty online tržiště, ale my osobně už je nepoužíváme. My jsme to zkoušeli a ten výsledek nebyl úplně dobrý. A co se týká třeba grafiky pro mobilní aplikace, tak co bych mohl možná doporučit, je 99 Designs, což je firma, kde dáte nějaké zadání a jsou tam v podstatě freelance grafici,
kteří soutěží o to, že postupně různými iteracemi se dopracujete k tomu, že uděláte nějaký dobrý návrh. My jsme to používali hodně, ale v poslední době jsme nebyli úplně spokojení s výstupama, takže už jsme taky přestali používat. Ale ty 99 Designs, těm bych dal třeba ještě druhou šanci. Ale co se týká samotně těch freelancerů, tak prostě levnej není dobrý a dobrý není levnej. Asi tak, no. Já si myslím, že to je taky 30%, ale teda nejsem si úplně 100% jistý. Každopádně je to číslo, s kterým asi nic neuděláte, takže moc jako nemá smysl se tím jako trápit, jo. Dostanete z ní 70 centů, no. Ano. No? Jestli není trh přesycený. No, je přesycený. Těch aplikací je miliarda na každé platformě, což je šílený číslo. Na druhou stranu, ono se říkalo, že byl přesycený už před 2 roky, kdy jich tam bylo třeba, nevím, 200 milionů jo, těch aplikací, nebo podstatně míň. A ten trh tak strašným způsobem roste, že přestože aplikací je čím dál víc, tak těch lidí, kteří ty aplikace můžou používat, je zase čím dál víc. A ještě to takový problém není. A ještě pořád se dá prosadit jakoby samostatný vývojář nebo jako malá firma. Když si to vezmete třeba ve hrách dnes na PCčkách, a pokud to ještě dneska někdo teda vyvíjí, tak jako malá firma se v podstatě nemáte šanci prosadit, protože jsou tam obrovské firmy, které mají šílený rozpočty a udělají prostě výbornou hru a mají prostředky do marketing. Na mobilních zařízeních tady tohle samozřejmě taky. Ale ještě pořád, když přijdete s něčím naprosto unikátním, tak se dokážete prosadit. A já nevím, jestli tady... Já tady zkusím ještě najít takovou jednu aplikaci, která je taková hezká. Jestli se mi to podaří. Tak rychle. Jo. To je takový pěkný příklad, jo. Toto je... A toto je hra, která byla právě ve výběru featured aplikací. A ta hra je úplně strašně primitivní. Tam není žádná 3D grafika nebo něco podobného. To je jenom o tom, že tady běží nějaký balonek a vy se musíte držet na té cestě, co tady je. Jo. Mně se to teďka asi moc nebude dařit takhle na tom displeji, ale to je prostě strašně primitivní hra. Náklady na její vývoj, kolik mohly být, jo, nebo prostě kdo jste tady programátoři, že tam pár nějakých vidím, tak to je prostě co nejhorším pár týdnů práce. Ale chce to ten nápad a chce přijít s něčím unikátním. No, odpojím, ono se to nějak tady funguje. A chce to přijít s něčím unikátním a ještě pořád máte možnost se prosadit. Nakolik nás vychází instalace přes Facebook Ads. Strašně se to liší podle aplikace. Aktuálně na Tripomatiku ty Ads nemáme vůbec spuštěný ani. Je to taky z toho důvodu, že je konec sezóny a prostě o travel nemá teďka nikdo zájem, takže ani nemá moc smysl to propagovat. A ta instalace se pohybuje, nebo takhle, to ARPD se pohybuje, dejme tomu, kolem nějakých 20 centů na uživatele na takových těch rozumných trzích a i tak se pohybuje ta reklama. Je to tak víceméně šul nul, že se na tom jakoby nevydělá. Ale přesto to pro nás má smysl, protože ty uživatele, my se s nimi snažíme pracovat dlouhodobějc a zároveň tady tyhle placené reklamy se vám vrátí potom v organických downloadech, které už jsou neplacený. Tam byl ještě... A proč jsou mobilní aplikace o tolik levnější než webový? A to je hodně dobrá otázka. A já si myslím, že hlavním důvodem je to, že
Je hlavním důvodem ta distribuce, snadná distribuce. Prostě mám nějaký App Store a nemusím se o to starat. Nemusím řešit žádný platby, což je největší problém, jo. Prostě jakým způsobem zprostředkovat platbu mezi zákazníkem a váma. Nemusím do značné míry řešit marketing, to ten App Store dělá za mě. Takže ten objem je vyšší, ale zároveň ten uživatel má možnost srovnávat. Takže já když udělám krásnou hru, ale dám jí cenovku 20 euro, tak strašně málo uživatelů si ji stáhne, protože si radši stáhne 10 her, který stojí 2 eura. Takže se to dostalo do takovéhoto stavu, že máme tržiště, kde máme nabídku a poptávku a ta tak nějak určuje cenu. Tvrdí se, že ty ceny, že ta průměrná cena klesá, ale já té statistice moc úplně nevěřím, protože ona právě zahrnuje tady ty freemium modely a tak dále. A je to, když se zvedá počet aplikací, které jsou zadarmo, ale používají freemium model, tak je těžko říct, že jestli klesá nebo roste průměrná cena za aplikace. Ty ceny za ty aplikace jsou hodně různý, začínají na nějakých 80 centech, ale jsou aplikace, které stojí klidně 100 dolarů a myslím si, že i víc. A jsou to třeba specializované aplikace pro já nevím, výuku medicíny, nebo nedávno jsem někde viděl nějakou aplikaci, která obsahuje manuály pro Boeing 777 nebo něco takového. Takže to jsou tak specializované aplikace, že samozřejmě tam se to dá prodávat za podstatně vyšší cenu. A jestli mě chybí nějaká aplikace na trhu? No, no kdyby chyběla, tak už ji udělám asi. Ne, no takhle narychlo si asi nevzpomenu úplně, co by mě chybělo, ale ono je to o tom, že pak to uvidím a řeknu si, to jsem vždycky chtěl. To je, já osobně nemám tip. Jo, to jsem asi měl říct v úvodu. My máme, co se týká Tripomatiku, tak tam máme aplikace na platformě iOS a Android. Je tam vždycky velká aplikace a potom máme ještě aplikace, které jsou pro jednotlivé destinace. A celkově těch aplikací dohromady je na iOSu, tuším, že nějakých 20 nebo 30 a na Androidu je jich ale snad 300. Ale pozor, to jsou aplikace, které jsou hodně podobné. Pokud tady stahujete Tripomatic na Android, tak se za něho předem omlouvám. Ta aplikace je asi o 2 generace pozadu za tou pro iOS, ale oprava je na cestě a v lednu bude už konečně rozumná. A co se týká Aletenek nebo Witcherline, tak tam je ta aplikace udělána jako HTML5 aplikace. Je to v podstatě mobilní web, který je zabalený do aplikace přes něco, co se jmenuje PhoneGap, což umožňuje tady tohle vydávat za nativní aplikaci. A je to tam z toho důvodu, že je to prostě nejjednodušší a nejsnažší cesta. A zároveň se nám tady tuhle aplikaci podařilo dostat na úplně všechny platformy, o kterých snad víme. Takže to funguje na iPhoneu, na Androidu, ale funguje to i na takových věcech, jako je třeba Kindle Fire a BlackBerry a tak dál. Co se týká tady těch dětských aplikací, tak ty děláme zatím pouze pro platformu iOS. A je to taky tím, že ta firma je vlastně teďka rok stará a tak nějak jsme tak nějak většina vývojářů nebo vlastně ti dva vývojáři, co tam jsou, tak dělají platformu iOS, ale už je postupně nutíme, aby se začali ohlížet i po Androidu. Takže to určitě chceme příští rok zkusit ten Android aspoň s jednou aplikací. Uvidíme, jak to půjde. Tak. Používáme právě, můžu to srovnat té aplikaci Witcherline, kterou máme úplně na všech. Samozřejmě největší je iOS a Google Play, ale co funguje hodně dobře, tak třeba nás a hodně nás to překvapilo, tak je třeba BlackBerry. Jo. A ono se to nezdá, ale dokonce BlackBerry nám tam tu aplikaci nějakým způsobem promovalo sami od sebe, což nás hodně potěšilo.
A to BlackBerry funguje úplně krásně. A co se týká tady těch dalších nezávislých storů, tak třeba Kindle Store, tak s tím nemáme úplně dobré zkušenosti. Tam byl velký problém na tu aplikaci nahrát. A potom, co se to podařilo, tak ty stažení jsou fakt jako někde mizivý, jo. Ale tím neříkám, že Kindle Store je na nic, jo. To rozhodně není pravda, to je prostě tady konkrétní příklad, kdy to nefunguje. Tripomatic na Kindle Store nemáme z toho důvodu, že Kindle, vlastně teďka Kindle Fire, takže ono se to tváří, že to je Android, ale on to tak úplně Android není a chybí tam některé důležité frameworky, které my potřebujeme, jako třeba lokační, což pro aplikaci, která se zabývá cestováním, je docela velký problém. Takže na Kindle Fire asi Tripomatic bude, ale nebude to ten tak rychle. A další story. Windows si myslím, že teďka začíná růst docela. A mám takový pocit, že ještě jsme měli docela úspěch na Samsung Store, ale nejsem si tak jako moc jistý, jestli si to nepletu s něčím ještě jiným. Jo. Každopádně tady tohle je spíš taková optimalizace, jakože když už to tam dáte, tak to dajte všude, jo, ale důležitý je rozhodně Google Play, co se týká Androidu. Tak. Jestli nemáte další dotazy, tak já vám poděkuji. Případně se tady za mnou stavte.